Co říkáte na Hardrika, k tomu bych se rád vyjádřil. My jsme v kontaktu a já jsem poslouchal ten jeho nový mixtape, který je skvělej, a tak jsem to shrnul tak, že jakoby je to super jakoby hudební věc z pohledu dealera, že já to dělám vlastně úplně z druhé strany, že zase moje hudba je zase super jakoby z pohledu vysmaženého idiota. Ale je to podle mě úplně stejně super.